Ahoj, tady je Rajniš, já vás vítám u bookshelfu, což je věštba z knihy. Já jsem si dneska vzal knížku od Mariny Cvetájevové Vyznání na dálku a uvidíme, co nám kniha bude chtít naznačit k tomu, co žijeme, co bychom měli vzít na zřetel. Tak. Přírodní vypočítavost. Přírodní vypočítavost, a ještě dřív, než se do toho začtu, tam mi chodí, že něco jako k přátelství, že se může dít určitá přírodní vypočítavost, že to nemusí být ještě doslova vypočítavost. Tak, přečteme si odstavec. Jejich láska s Pavlíkem byla vlastně obapolnou žárlivostí. Jurij žárlil na talent, Pavlík na krásu. Žárlivostí z neschopnosti překonat se, žárlivostí, která se rozhodla stát a stala se láskou. A navíc v tom byla skrytá přírodní vypočítavost, protože oni dva dohromady tvořili Lorda Byrona. A trošku mi to teď připomíná, jako kdyby se v srdci potkaly dvě kvality. A já nevím, jestli tady ty karty najdu nějak rychle. Já si tu knížku na chvilinku otočím. V tarotu máme esa. Esa pohárů. Nebo eso pohárů. Máme tam... eso holí. A máme tam eso mečů. A jaké eso nám ještě zbývá? Kde pak eso mincí. A to, co tady čteme vlastně v té knížce, je, že je něco jako láska, že je něco jako vypočítavost a pak tady máme dvě kvality. Eso mečů a eso holí. A teď si to přečteme znovu a jenom se dívejte na ty karty přitom. Jejich láska s Pavlíkem byla vlastně obapolnou žárlivostí. Jurij žárlil na talent a Pavlík na krásu. Žárlivostí z neschopnosti překonat se, žárlivostí, která se rozhodla stát a stala se láskou, a navíc v tom byla skryta přírodní vypočítavost, protože oni dva dohromady tvořili Lorda Byrona. Mně v tomhle tom chodí, že tu může být nějaký vztah, který máte, nějaký jeden konkrétní vztah s někým, kde hraje roli určitá žárlivost. Žárlivost, která není ve vědomé úrovni. Jo, děje se, prostě se jenom děje. Ta žárlivost je, jako kdyby se projevovala nezájmem jeden o druhého, anebo přílišným zájmem jednoho o toho druhého. A tam, kde je žárlivost na krásu, tak tam jako kdyby byla chuť se teď od toho odseknout. Tak jako ten meč v srdci chce zvítězit. A teď ještě by bylo fajn, kdybyste zkusili vnímat ty karty, které tady jsou rozložené jako karty, které jsou v srdeční čakře. Eso v srdeční čakře, hůl v srdeční čakře. Eso v srdeční čakře potom představuje tu touhu být spravedlivý a vlastně v tom vztahu udělat krok zpátky třeba, nebo krok k tomu rozseknout ten vztah. A pak tady je eso holí v srdci, které představuje tu druhou žárlivost, tu, která žárlí na talent toho, který dělá krok zpátky, ale zároveň v tom srdci je velká jako přitažlivost. A
i když tady může být, že si nepřipadá dost krásný, tak tady může být, že to je jedno přeci, jak kdo vypadá, teď mě přitahuješ i tak. Takže tady v těch kartách, jako kdyby byla informace, nebo spíš takhle, v těch kartách se mi to hezky zobrazuje. A teď jsem na to narazil nedávno a teď se mi to spojilo s tím, jak jsem tady o tom čet. A ještě tady máme tu vypočítavost, tu, která je skrytá a přírodní, protože oni dva něco tím tvořili. Chodí mi teď číst chvilinku dál. Jura celý byl emanací vlastní krásy, protože však ohnisko, krása, mělo v sobě víc přirozené síly, všechno ostatní v něm vypadalo a působilo nedokonale. A někdy se dokonce zdál nehodný své krásy. Stejně je to tragédie, když je na člověku nejkrásnější tvář, když je v člověku tím nejdůležitějším krása, když tím, co člověk může nabídnout, je vždycky tvář, jeho vlastní tvář, která se zároveň stává i zbožím. A proto i ESO holí v srdci jako start nového projektu, jako podnikání, kde s tou krásou i nějakým způsobem kalkuluji. Všichni režiséři i ženy na něm vymáhali tuto krásu jako směnky. A možná, že i tenhle ten, který tady má zase pro změnu nějaký talent, na něm něco vyžadoval. Všichni chodili kolem a žadonili. Jen já jsem mu uvěrovala jeho krásu. Ale prosím vás, vážení, vždyť já jsem nic takového nikomu nesliboval. Kde pak, můj milý, taková tvář je už sama o sobě příslibem. Jenže slibovala to, co ty si nemohl splnit. Takové sliby plní jenom květy. A drahokamy. Nejušlechtilejší drahokamy. Nejušlechtilejší květy. Nebo snad svatí Šebestiánové. Je třeba přiznat, že nosil svou krásu cudně. Zrovna andělsky. Odkud mám tohle? Ale to se nezlepšovalo, naopak zhoršovalo jeho situaci. Jediným východiskem pro muže je, aby se nezhlížel v své kráse, aby ji přehlížel. Přes, to znamená s nadhledem. Ale k tomu musí být člověk silnější než jeho krása. A on byl slabší. On sám se nechával stejně okouzlovat jako my. A mně chodí, že vlastně pod tímto poselstvím se tady rozkrývá trošičku to, že si od takového člověka pak děláme odstup, protože nám to nějakým způsobem ubližuje. V tom poselství, které tady máme, jsme získali vhled do toho, jak to mají lidé s krásnou tváří a zvlášť ti, kteří o tom vědí a jsou spojeni s tou svou krásou, což v dnešní době je docela příznačné, nemyslíte? Každý z nás ví, kdy nastává ten moment, kdy se stáváme krásnými. A co k tomu potřebujeme ještě třeba splnit? Já tady vnímám v těch kartách a v té knize ještě jednu důležitou věc a to, že to není výčitka, že to je spíš jenom pojmenování nějaké skutečnosti a nějaké dynamiky vztahu, ve kterém je láska, ve kterém je skrytá vypočítavost, ve kterém je určité spojení, ale otázkou je, co se s tím vztahem stane. Naproti našemu domu je kostel, chodím tam na jitřní a pláču. Je docela dost možné, že ten vztah bude vzpomínka, na který budeme skutečně vzpomínat. Možná s láskou, možná trochu s bolavým srdcem. Tak uvidíme. Tak takhle vyjevila kniha pro dnešní den. My se uvidíme příště. Pa, pa.